Praze se v poslední době koná spoustu high-tech sci-fi akcí, jako je výstava androidů, projekce na domy, farmářský trhy. Protože my máme v Praze málo žrádla, takže se rozhodli, že to sem budou svážet z celé republiky. A farmářský trhy, to je taková blbost, která může fungovat jedině v Praze. Nebo nevím, jestli je tu někdo, kdo není z Prahy. Je tu někdo, kdo není z Prahy? Odkáď? Prosím. Z Halou. To neznám, někdo jiný? Poděbrady. A máte tam farmářský trhy? Máte, jo? To čumím teda. Jsem myslel, že na vesnicích to není. Protože na vesnicích je všechno farmářský už samo o sobě. Jabka, brambory, krávy, vdaný krávy, diskotéka farmářská. A všechno, co tam farmáři vypěstujou, tak taky snědí, protože to mají pro vlastní potřebu. A když jim náhodou něco zbyde, tak to narvou do sklenic a zavařej to. To je tam strašně populární, to my vůbec neděláme, my to sníme rovnou všechno. A když jim náhodou ještě něco zbyde, tak to zkompostujou, aby se to využilo. A když přesto přeze všechno ještě něco zbyde, tak to prodají za pětinásobek pražákům. A poděbraďákům. Na farmářských trzích. A já jsem teďka na farmářském trhu. Byla tam taková stará paní, měla tam přepravku, ve které měla farmářský jabka. Na té přepravce měla farmářský igelitky. Říkám, igelitky? Kde je vzala? Vždyť igelitky už jsou zakázané. Ty se nesmí vyrábět. Tak jsem si vzal jedno jabko a 10 igelitek. Jsem si bál, aby se mi to neprotrhlo. Protože já jsem vyrůstal v igelitkový době. Za mě, když si chtěl mít dobrý status, jako ne na Facebooku, ale v životě, tak si potřeboval mít slušnou igelitku. Kdo měl igelitku Tuzex, tak byl král. Kdo měl igelitku ze zahraničí, tak byl maharáča. Já jsem na igelitku Coca-Cola na základní škole zbalil svoji první 40letou servírku. Protože holky ze třídy ještě neměly prsa, takže jsem musel útočit jinde. A kdykoliv jsem někam šel, na plovárnu nebo k moři, tak jsem měl s sebou igelitku. To je praktická věc. Přineseš si v tom věci všechny, který vysypeš na písek, protože potřebuješ donést vodu na stavbu hradu. Když ti ta igelitka uplave v moři, tak ji tam necháš rovnou, když to není Coca-Cola. To už bych dneska asi neudělal, že jo? Ale když jsem byl malý, tak se mi asi párkrát stalo, že mi uplavala igelitka. A jak teďka poslední dobou čtu ty zprávy, tak jsem asi nebyl sám. Asi nás bylo víc, co nám uplavala igelitka. Po celém světě se řeší teďka plasty v oceánech a v mořích. Všude se provádějí záchranné operace. To je dobře, že se provádějí záchranné operace. Oni se snaží zachránit co nejvíc igelitek. Protože vědí, že nebudou, takže to tam rvou do těch lodí, ty rybáři, dělej vole, igelitka. Je, hele, tuleň zamotanej do igelitky. Je to Coca-Cola? Ser na něj. Jestli tímhle tím tempem budeme pokračovat ve znečišťování světových vod, tak už za 30 let bude v oceánech víc plastů než ryb. Takže kapitánovi mražené prsty už nebudou. Ale zase přejdeš suchou nohou po igelitkách z Ameriky až do Holandska. Jsem si kupoval teďka lososa v makru a říkám té prodavačce, prosím vás, dáte mi na to igelitku? A ona říká, no, ta už je v té rybě. Tak jsem to hodil na rameno i s ocasem a šel jsem bez igelitky.
jsem se bavil teďka s jednou holkou a říkám, ty máš pěkný náramek. A ona říká, veď, ten je z plastů v oceánech. A já říkám, nezlob se na mě, ale tohle mi přijde jako plejtvání přírodníma zdrojema. Proč z toho nevyrobějí něco užitečného aspoň? Třeba igelitku, když už nebudou. Igelitka je multifunkční. Igelitka to má už v tom názvu. Do igelitky můžeš dát igel i blitky. Ta vydrží všechno. Igelitka je nenahraditelná. Zkus si na hranicích s Holandskem schovat půl kila hulení do síťovky. To nedáš. Ti zastaví 50 km před hranicemi, jak ti bude vonět vůz. Nebo jo. Představ si, že se vyspíš s mafiánovou ženou. S Monikou Babišovou. A chytěj tě. Sedíš na židli, svázaný v nějaký podzemní drubežářský hale, kde se na tebe střídají frajeři, stříká ti krev z obličeje, máš hlavu nateklou, jak Lucie Borghiová úplně přes celou obrazovku. A vrchní kápo povídá, co s tím mám dělat, šéfe? Přijde šéf a uduz ho igelitke. Igelitku nemám, ale mám tady plátěnou biotašku 3 v 1. Tak ti to narve na hlavu, škrtí tě, ty se dusíš, ale protože to je bavlna ještě v biokvalitě, tak to trvá dlouho jako kretén. Říkáš si, ty vole, ať už je konec, prosím tě, rozvaž mě, já si uškrtím sám. Igelitka je nenahraditelná. Igelitka se dá použít i při milování. Nevěřili byste, co všechno vám žena slíbí, když jí dochází kyslík? Nebo, představ si, že jsi někde uprostřed divoký přírody s krásnou ženou a nekvete tam zrovna náhodou na borovici automat na kondomy? Igelitka ti pomůže. Takhle, já jsem to teda neskoušel, jo, ale kamarád mi vyprávěl. Říkal, že to teda nesmí být ta ultratenká, ta mikrokreténová, ta se prý strašně trhá. Oni nezakázali jenom igelitky, oni zakázali i plastový brčka. Takže já, až si na svý rodinný oslavě za 20 let se svýma dětma budu chtít dát kokain, tak nebude čím. A až zakážou bankovky, tak se bude kokain šňupat bitcoinama. Já jsem teda kokain nikdy neměl, jo, ale kamarád mi říkal. Oni zakázali i umělohmotný kelímky, takže na stadionech se asi bude pivo čepovat do skla, protože to je bezpečnější. A oni říkají, že nejlepší alternativa vůči té igelitce je asi nějaká bavlněná taška. Jenomže na bavlněnou tašku zase spotřebujete mnohem víc zdrojů, než na výrobu té igelitky. A oni spočítali, že když tu igelitku vezmete na farmářský trh 4x a pak ji zahodíte, tak tu bavlněnou tašku, aby se to planetě vyplatilo, musíte použít aspoň 700x. To bude vojebaná jako svině. Jako když půjde máma vaše nakoupit, tak uvidíte přesně, kde nosí vajíčka, kde hořčici a kde kefír. Budete jich chtít koupit novou, ale maminka je poctivá, dělá si čárky a má jich jenom 657, takže musí ještě 40x na nákup. Bavlněná taška je asi nejlepší, ale vy to můžete ještě vytunit tím, že vy si nemusíte tu bavlněnou tašku kupovat novou, protože každý máte doma nějaký starý tričko nebo něco bavlněného a na internetu je spousta různých videonávodů, jak si z takový věci vyrobit tašku. Takže já jsem se nechal inspirovat. Objevil jsem v sobě svou vnitřní šičku a vyrobil jsem si krásnou takovouhle, hele, bavlněnou na farmářský trhy i s ouškem. To jakoby...
Ono to v tom teda moc nestojí, jo, ale... Nebo takhle, jakdy. Těch fleků si nevšímejte, ty jsou farmářský. Je to teda i s kapsičkou, jakoby nadrobný, že můžete, jo. A tohle třeba ta Greta nevymyslí, jo. To je možná ten problém u ní. Každopádně můžu vám garantovat, že s touhletou taškou budete mít na farmářských trzích mnohem větší úspěch než s igelitkou Coca-Cola. Děkuju a zachraňte planetu. Děkujeme moc, to je super.